Program vzpomínkových akcí, který připomněly 150. výročí bitvy u Hradce Králové, začal odhalením pomníku jezdecké srážky u Střezetic. Pomník bude veřejnosti připomínat střet 11 000 jezdců pruské a rakouské armády. Při tomto střetu zahynulo během půl hodiny 1600 vojáků a 2000 koní. Sousoší vojáka s klesajícím koněm na betonovém podstavci je dlouhé 6 metrů a široké 2,5 metru. V podstatě to dělal Petr Novák, akademický sochař, a to umístění to je prostě klasický historický, ten pozemek jsme vlastnili jako komitet do první světové války, pak z toho sešlo a je to dlouhý povídání okolo toho. Já jsem rád, já jsem to už nedoufal, ale jako teďka konečně teda si myslím, že to dopadlo, že to bylo dovršené. Diváci měli možnost slednout i bitevní scénu u Střezetic. V ní se sešikovala stovka jezdců v dobových uniformách s historickými zbraněmi, stovka pěšáků a dělostřelců. Pruské a rakouské jezdectvo se tehdy střetlo mezi Střezeticemi a Dlouhými dvory. V krvavém boji se Rakušanům podařilo pruské jednotky zastavit. Dílčí vítězství ale bylo vykoupeno velkými ztrátami.